Čusím se Šifrinka, dneska je Šifrinko se z dalšího simulátoru z Minecraftu s Martinem. Ahoj. Dneska tu máme simulátor, který se jmenuje Beastform Simulator. Je to jednoduchá předělávka z tohle simulátoru z Robloxu, kde momentálně teda máte svůj její vlastní, jak to říct, hnízdo svých včeliček, se kterýma musíte opilovávat prostě kytky. A za každou opilovanou kytku vy dostanete prachy. Což jako je prostě taková jako, jak to říct, je to úplně teda jednoduchý jako ten styl. Ale jsem strašně zvědavý, jak to bude vypadat v Minecraftu, protože tady momentáčko, co tak jsem tady viděl, tak opravdu asi prej nejspíš budeme lítat celou dobu. Takže jsem na to fakt celkem zvědavej. Nicméně hodíme tady start a lidi, pokud se vám bude veliko líbit, ježišmarja! Co to je? Co to je? Takže my máme svoji vlastní včelu prostě a s tou musíme opilovávat, no to si ze mě děláš srandu, kámo, jak se to Kámo, ty musíš u toho shiftovat, nebo musíš jenom u toho stát, u toho ty stát jenom. Jo. Ježiš, to je, ale počkej, já jsem jí nevyrostl pořádně, aha, já jsem si říkal, že proč jsem mi dostal prachy. No, tohle vypadá teda velmi zajímavě, jako já jsem teda očekával, že budete mít opravdu jako celý jako nějakou, jako nějak těch včel víc, jo, ne, že budete mít jenom jednu. Ale bylo by celkem fajn, kdybyste měli do budoucna třeba jako třeba víc těch včel, že byste mohli mít jich jako víc, abyste to jako urychlilo, že bys to neměl jenom prostě, že máš jednu. Víš co? Jasný. Tak jako uvidíme, nicméně nechápu, jak jsem teda získal jakože tisícovku. Ale Martin už tamhle, co jsi to získal? Let's jump včelu. Tak je to včela? Ježiš, kámo, jak má háro, to si ze mě děláš srandu, ne? Jestli budeme mít teďko všude, v těch vajíčkách jenom samý včel, jak to bude opravdu peckový. Nicméně, pokud se vám tento simulátor bude líbit, už hoďte like. Kam mám další včeličku a ta je Let's Run. Nice. Tak určitě hoďte like a když nebude 800 likeů, bude to fakt skvělý. Budeme za to moc rádi. A bylo teda jako ve finále, jak to teda vypadá, tak asi budeme mít teda Martine svoji vlastní armádu včel za sebou potom. Když teda ty pety si samozřejmě nazbíráš. Všechny. Ferčela. Co? Ta moje s tím afrem. Dobře. Tak to mě napadlo. Ale okej. Okay. Nicméně, já jsem dostal ještě teda další včeličku, která má na sobě satozář. A ta s tou satozáří je malak. Jo? Nice. Takže už mám jakože 1500 a musím říct, že teda jako ty peníze jako jedou jako docela dost jako rychle. Když ti řeknu, že... tak rychle. Jakože kámo, mám 2100 najednou, jo. Jak to, že ti jedou tak rychle, sakra? Já nevím, co se sakra děje. Nevím, fakt nevím. A máš, že se koukám, že další včelu, která má afro. To je fakt šílený. Počkej, let's jump, jumbus, počkej. Ne, ještě potřebuješ jumbus. Kámo, ty tady máš dokonce nějaký, jak to říct, efekt, jo, dejme tomu, to se jmenuje pollination, což podle mě značí, že budeš moc asi fakt rychlejc získávat právě ten med z toho, že to budeš moc rychlejc opilovávat. Takže jestli to opravdu potom budeš moc takhle rychlejc opilovat, tak to bude daleko jednodušší. Nicméně, mám tady let's run, tak to zase nic. Tak jdeme kupovat další vajíčko. Vážně, kámo, zas tady mám další laky. Já... Aspoň ten lak. Kámo, já dostávám lak. To fakt není možný, jako. Tak, jo, koukám, Martin ani nemá. Sakra. To jak to, že prostě fakt dostáváš tak málo peněz dneska ty zase? Jako já nevím. Tohle je fakt jako divný, ale teď si zase všimni, teď já zase nedostávám zase tolik peněz, teď jsem dostal třeba, WTF, kámo, jak to funguje, já jsem tady dostal před chvilkou za jednu kytku 200 a za druhou dostanu na nějakých 600, OK, teď jsem dostal třeba 400, pokud se teda jako teďko se jo, nemýlím. Teď jsem dostal 250 za kytku, co? Já to teďko trošku teda rádi nechápu, mám najednou 17 a vůbec nechápu, jak jsem k tomu přišel.
Já trošku jako reálně nechápu, jak se to tady teda reálně dělá. Fakt nevím, ale mám 2500, takže já dokoupím ještě tak 4 vajíčka. OK, mám zase Let's Run, OK, to už jsem měl kolikrát, takže to nechci, děkuji. Co tady máme dále? Aha, luck, jak jinak, že jo, normálka. Prosím, dostanu něco. Jo, konečně mám, že Let's Jump, takže mám konečně tady tohle afráče, jak napsal Martin, že ferčela. A já už zase mám peníze, takže paráda. Potřebuji ještě ten jeden jediný podílaný upgradeček v podstatě, no. Tak já potřebuji ještě speedku. Ty jak chceš dosáhnout tam toho háje? Já vůbec nevím, jak toho máme dosáhnout, protože já se jdu kouknu ještě tady dozadu, jo, v rychlosti. No, pollination, jednička. Nevím, jak to mám dosáhnout, prostě. Já si ještě seberu peníze, taky můžu ještě mu dáčko tady otvírat. Ale je to fakt teda jako vtipný, abych se jako teda přiznal, no. Nice. Teďko jsem měl třeba 2 kytky v jednom. Tak je možný, že třeba i předtím, jak jsem říkal, že jsem dostal strašných peněz, takže to bylo prostě, že to byly 2 kytky v jednom. A proto jsem dostal takových peněz, no. Nice. Teď mám skoro 3 táci. Ale takhle, jdu otevřít teda další, tak proč? Prosím. Jeden podělaný pollination. Takže luck. Pěkný, no. Luck. Jestli nedostanu luck, teda nedostanu pollination, tak se na to vykašlu a půjdeme prostě dál, lidi, jo. Kámo, já to nedostanu prostě. Já to nedostanu. Počkej, tam je pollination ještě? No, koukni se na to, vidíš to tam dole? Ne, no, pollination se to jmenuje. A to je podle mě to, že budeš dostávat prostě více peněz, no možná více peněz ne, ale že budeš podle mě rychleji právě opilovávat tu včelu, že jo. Lucky. Což teda jako reálně jako nechápu prostě, jak toho máš dosáhnout, když jsem tady otevřel kolik včel a furt jsem to nedostal. Takže možná se to asi... možná bude bugnutý? Je to možný, já bych se možná asi na ten základní asi vykašlal a prostě asi půjdeme dál. Jako budeme kupovat prostě další, no. Nevím, jak to prostě dosáhnout. Tak víte co, já si vydělám 2000 a zkusím si koupit teda první vajíčko od tamtud, jo. Ať to teda vyzkoušíme. Tak. Mám 2500, tak to schválně koupím a... Jo, za 2000, uncommon egg. A jestli dostanu pollination 2 instantně, tak běžte do háje. Hele, kámo, má to s Mickey Mouseovskýma těma ušima na sobě. No, pollination 2, zrovna říkám, že jestli dostanu pollination 2, tak běžte do hajzlu. Přesně jsem jí dostal, kámo, prostě, tak co to je? Co to je prostě? A fakt to roste rychlejc, fakt že jo, hele. Taky pěkně, no. Mnohem rychlejc, fakt to u toho stojíš a... Tak během, počkej, tak já si taky otevřu uncommon. Během 2-3 sekund to vlastně máš, no. Feeling lucky, no tak děkuji. A tak jasno, máš feeling lucky, ten já zase nemám, viď? No jasný. Takže to je zase jako celkem fajn, si myslím. Tak jo, hele, tak jo, ještě asi bychom měli ušetřit i na druhou novou tu lokaci za 2500, jo. To jsem třeba úplně totálně zapomněl. Co to máme? Oh! Aha, feeling less hungry. A ona má na sobě nějaký vajíčka, ta včelka. Ježišmá, co to je? A zase jako na jednu stranu se mi hrozně líbí, že tady u tohohle simulátoru, že ti tam nedávají 3 miliony prostě různých petů, který prostě byste do tohohle simulátoru vůbec ale nehodili. Místo toho ti tady do tohohle simulátoru prostě hodí jenom včeličky a prostě dostáváš tam jenom včeličky. Včeligou, brr. Ano. Prostě, že ty včeličky mají různý prostě helmy, různý hára, je to vtipný. Prostě takhle je to dělaný právě v tom, jak se jmenuje, no, Beastwormu, chápeme se, v Robloxu, že prostě tam máte prostě všechny možný jiný včeličky, což je hrozně parádní. Hele, 2700, koupím si ještě teda jedno vajíčko, uvidíme. A kámo, co to je nějaká červená, let's run! Dobře, mám takovou jako taková červená, taková naštvaná včela, hele. Mně přijde. Vypadá celkem hodně okay. Jako cool.
Hele, tak našetříme 2500, nebo chceš si už si koupit tu další zónu, nebo jak to vidíš? Já si koupím vajíčko. Okej. Okay. Lak 2, no tak já to kašlu. To asi spíš ta další zóna, co? Jo. Tak já teda taky našetřím teďko ty prachy, sice ten lak nemám, takže Martin by měl vydělávat daleko více peněz, protože proč mám najednou 3500, kde jsem to sakra sebral. Dík jsem měl 2,5 teďko. To je fakt divný jako zase. Hele, já jdu teda do té nový zóny. Jak tam Martin, to tam stojí. A... Můžem. Uvidíme, co tady teda. Jaký... Aj, máš jiný kytičky. Nice. Taky i keříky tady máš. Wow. To je hodně cool, to se mi líbí, že máš prostě jiný kytky hned instantně, že tam nejsou jedny a ty samý, co tam byly předtím. Nebo se mi to zdá, že možná za každou kytku dostaneš jiný počet peněz. Co myslíš? Je to to je blbost. Mně to tak přijde, že za každou kytku dostaneš jiný počet peněz, jo. Nevím proč, ale prostě přijde mi to tak. Jinak mám... Počkej, tady další kytka, tak nic, ona se despavnula. Já jdu koupit další vajíčka. Mám 8200, takže já jdu rychle dostat ten lak pořádnej. A je to pořádně jako vyřešeno. Jinak Martina, ty jste ji nechal včelu? Jo, to je ta Lucky. To je ta Lucky, no. Já jsem si říkal, že proč si tady sakra nechal. Já jako kdybych ji mohl si sebrat, tak bych si ji sebral hned, jo, proč ne? Místo toho mám samozřejmě zase samozřejmě Pollination. Pohodička, díky. To je taky věc, co potřebuju. Ano, anebo prostě Less Hungry, taky dobré. A, konečně mám lak, díky. Takže šoupneme to tam, máme lak. Co mi schází? Já už mám všechno tady z tohohle, tak super. Co to máš? Less Hungry. Nice. Co ti zbývá ještě? Myslím, že tohle ještě Pollination, jo, jasný. To už máš, no. Já si ještě zkusím otevřít možná na konec tohohle videjka tady ty základní. P2. OK, tak ještě otvírej. Já si fakt vyzkouším ještě otevřít tady ty commonový, abych získal ten Pollination jedničku, jo. Jestli to nezískám, tak už fakt reálně nevím. Tak nic. Tak já P2 mít nebudu. Ale tak ten speed není zas nějak extra potřeba, když tam stejně jenom stojíš na místě, že jo. A jasný, no. Tak schválně, hele. Kámo, mám Pollination, čum! Nice. To je builder prostě. Krása. Počkej, jak teďko Tak to je rychlejší jak hovado. Mně teda aspoň přijde, počkej, hele. Ne, nej to nějak extra rychlejší, je to úplně furt stejný. No, ok lidi, já myslím, že tady to asi dneska můžeme ukončit, protože jsme se dostali teda do nové zóny, máme tady tak krásně teda možnost teda zase získat více peněz. Další zóna je teda za 25 000, takže my těch peníze asi nejspíš teda na příště teda vyděláme nějak. A prostě budeme pokračovat zase nějak dál. Tak jo, mějte se a zatím. Čus. Ahoj.